Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tak tady máme Doors. Doors. A pokusíme se dostat třeba do 46. Mně je úplně jasný, že potom budu mít nervy. Kamu, jak skáče? Nejde. A jsem tu i já dokonce. Jo, je tady Niky, takže mu dejte odběr. Nikolásek 8CZ. Ale já sám sebe pak dám i do podpisu asi. Jo, dáme sebe. A kde seš? Ukaž, kde seš? Tě chci vidět. Já jsem Já bych chtěl jakože odběr od vás. Jo? Hej, tady seš! Stůj! Jo, ale kámo, Tady, pojď. skoro stejný skin jak tady všichni lidi, víš? No to je úplně jedno. To nevadí. Kde seš? Kde? Chodí za mnou. Já vím. Jo, dobrý. Hej, ale já doufám, že kámo nechcípneme hnedka na začátku videa, to by ty lidi jako úplně na to. A já mám revive a Martina. No já nemám nic, já mám tak... Já mám tak maximum. Nic. Sečko. Ne. Tady moje kojní, toto kojní. Já mám 100 kojní. Do prkena, proč je to tak těžký na tom pasu? PC, kámo. Na písíčku to... Kámo, já mám 120 kojní. Kámo, kde máš? Ty už si to otevřel? No já běžím dál a nevím, co se tam zdržíš kojinama. Ne, já jsem myslel, že si tam máme... Dostat do 46, ale až za 50 jsou obchůdky. To je jedno. Co to jako bylo? Nic, to bylo ve hře. Náděl si. Kámo, tady na to můžu jako písat, ne? Já na to kašlu. Ale tam můžeš napsat, že jako za chvilku přijde. Jo, no to tam napíšu, kámo. Já jsem mrtvej už teď, kámo. Moje. Kámo, dejte hrozná... Hej, kámo, já jdu. Já na Máš to to kašlu. dost tlumený, aby vyslali video ti toto, aby ti to třeba hlasne to nepřehučilo ta hra. Dobrý, slumil jsem se. Kámo, my nemáme zase ten blbej klíč. Kámo, já nesnáším klíče. To je hrozný. Já taky. Kámo, mně se v jedné hře stalo, že já jsem natáčela, úplná pohoda. Jo, A prostě kámo. si to pustím. A já jsem ten zvuk měl omylem nahlas, takže tam byl slyšet ten zvuk z toho, takže to moje mluvití tam bylo úplně k ničemu. Já vím, to si taky pamatuju. To jsem točil zase této video, co jsme včera vydávali. No. Tak tam jsem omylem to... My jsme ho i dali špatně na stranu. To jsou zase ty debilní nechutný hodiny starý. Kámo, tak tady ty mi vaděj. To je hrozný. Taky ti tak vadí, to jsou úplně... No, mě moc ne, ale nemáme rád. Povina, kdo to vymyslel. Kámo, mám hrozný. No tak ve staré době tady to bylo jako normální. No normální, ale točka. Kámo, já A chci zase kojní. je tady, kámo, nejhnusnější hotel, jen kvůli těmhle humusům. Říká těm, který dělají tik, bomba, bunker. Počkej, já jdu teďka zpět, že jo? No, jdeš jakože. Hej, tady něco svítí. Jo, světluška tam je, no. Wow! Kámo, to je... Kámo, ty už jdeš dál? No nejdu, ten klíč si někdo zapích asi do... Kámo, mě je úplně jasný, že my tady budeme hledat tak dlouho, až semka vlítne ten prostě... Hráš. No, a budeme mrtví. Mám klíč. A je tady třeba nic. Ne, ono vlastně ve světle nemůže být, to je jen takový, aby tě vystrašilo. Kámo, ono to zní hrozně realisticky, takže já si myslím, že to děláš vlastně ty. Jo. Tak jako s Mírou jsme si dělali na schvály, že jakože jsme si psutali, ale bylo to docela pozdě. I když jednou jsem ho nachytla. A tady je mutovaný Trollface. Super. Jsou tady vlastně troly.
Hej, škoda, že si nemůžeš za Robux koupit, že když hraješ sám. Ne, prosím, ve světle není psy. To je jedno, se bojím. Já jsem vždycky když točím. Jdeme do 8. Hej, ale když hraješ sám vlastně, tak je to takový, jakože... Když hraješ sám a máš nějaký když jako se... Když se bojíš, jakože... Já se nebojím. Ne, ale jako když jako nehráš jako sám, hraješ s lidma, tak když si dáš troll, jako s randomákama, když hraješ, tak škoda, že nejde tam troll, to by bylo dobrý, že můžeš jako vytrolit, že to třeba i ve dně bude dělat, ale někdo, na to potřebuješ klíč. Počkej, tak kam jdu? Já jsem se teďka úplně ztratil, kam jdu. Kde seš? A mám úplnej... tak tam, já jsem retard. Ne, kamo, já ti doběhnu. Proč mám spítat, když bych si dal ty vitamínky? Dobrý. Vitamin B, vitamin A, vitamin C, vitamin B. Kamo, ono to celou tu dobu je tady. Dobrý, mám. Počkej, do kolikátky jdeme? Do 13. Fakt? Je dobrý. Já jsem se, že tady budou chytákový dveře, který tě takzvaně chytnou a pak budeš v prdě. Hej, já vůbec nikdy, já prostě vůbec... Kamo, do skříň. Kamo, to nechce ale vlíst, mě to nechtělo vlíst. Kámo, takže budeš muset to musíš lívnout. Jeez. Jak dlouhý je to video? Nevím, budeš muset lívnout, ale 1 minuta. No, budeš muset play again. Teprve 1 minuta. Kámo, já to lívuju a ty si to dej. 9 minut? Ne, počkej, to jsou hodiny. To je jedno. Hej, dej doors a se na tebe pak napojím, aby to nebylo. Tak, a já. Dobrý. Tak a teďka už se jenom najít. Mám pocit, že jsem tady zjevil a spadl. A nejsem prostě. Mám vlastně... Mám prostě modrý kalhoty, takový tričko. Nejde zapnout to nějaký list. Kámo, já bych si přál si psat do chatu, že to jsou nubové. Kámo, já jsem chcípl 6krát a někdo třeba 35, 36, tady seš. Kámo, ty máš 81. A tady borec má 247, takže žádná ostuda. Pojď tudy. 280, něco asi. Ale to taky znamená, že jsme to hodně hráli. Ano, ale zase, když chcípneš jako 200 něco, tak to už je jako dost takový trapný, mi připadá. No to už je ale třeba... Kámo, teďka jedeme takový speedrun, jo? Okay. Jako nejedeme jako úplně na ty coiny, že jo? Na coiny kašleme. Kámo, jenom coiny se hodí jenom na ačku. Kámo, to bychom se museli prostě dostat za 50, kam my se nikdy nedostaneme, protože ten Demogorgon je jeden velký... Tam se nikdy nedostaneme, v životě se tam nedostaneme. Dobrý, to je v pohodě. Tady nic nemůže být, že jo? Bez světla. Ne, nemůže, no. Může jenom jet, ale to jezdí až později. Kámo, tam bude ice asi. No co to bylo za zvuky divný? Kámo, to tady řval Demogorgon. Jo, že by byl slyšet už tady. No to asi úplně ne. Když jsme ho neslyšeli ve 13. Já mám... Kámo, kolik? Jo, 8. Jdeme do okničky.
Tady nic. Ona je otevřená. Tak, jako kámo, co to je? Jo, teďka hledej Ne, klíč. Kámo, jedeme speedrun, musíš to tady prospídit. Budu spídit, já se jdu podívat, co je. Tady nic, tady nic. Mamo, Je dobrý. mám to. Kámo, teďka jedeme speedrun, protože my to musíme vlastně i stihnout. Já jsem si měl dát ty vitamínky. Vitamínky, kámo, jo, no, budeš, kámo, ale proč jdeš takový speedy? A mě by zajímalo, jako jestli dohoní, jako jestli tě ty příště, nebo třeba Demogorgon, tak jestli tě dohoní. Kámo, jako asi dohoní, kdy to hrajou na to počítači, kámo. Ne, ale jakože kdyby si to hrál na mobilu. Na mobilu tak mě rozhodně nikdy nedohnal. Nebo dohnal, když jsem býval noob takovej. No kámo, já taky mně nejde Brookhaven, to je podle mě asi to. Ale tam se nic nedělá. A dobre! Dobre! Já žiju! Kámo, já žiju! Já jsem chcípl. Hej kámo, takže já musím znova. Ty to zase líbuju, ty to budeš muset taky líbit. Kámo, to je hrozný, to líbování. Protože kdybychom to nelíbili, že jo, tak se pak nepotkáme a ty by se musel chcípnout a nechceš zase mít další jako smrt, takže když to líbneš, tak nemáš No, já tady čekám na tebe. Jsem tady u té 0 ze 2. Tady. Tady? Ne. Může mi to přestat nabízet hotel? Tady, ježiši, exit, tady, sakra. Tak už ne. Ježiši, nikdy. Tam, kde seš? Tady, no. Jsi u mě. Tak pojď sem. Tady, no. Dobrý. Kámo, teďka jedeme zase speedrun, ale zase trošku jakože opatrnějš, jo? No, jakože... A teď nic zase neblikalo, nebo jako jsme... Jo, no. Kámo, to je hrozný. Teďka lidi v komentářu. Když tam to bude to. No, blikalo. Jo, no, kámo. Takže se mi nesmíte, prosím, do komentářů. Hej. Kámo, ty neumíš mluvit, já umím docela dobře mluvit, teda co? Počkej. No super, no dík za podporu. Ne, jako líbí se mi teda víc vydat tvý, než mě. Já se vždycky těm svým směju jak něco. No já jsem strašně, já když koukám na své videa a je tam třeba Míra, tak já říkám, prosím, ať už jsem sticha, že ten můj hlas je hrozný, ať už zase mě tam šušká a Míra. Protože jako ten můj hlas to je jak... Hej, kámo. Kido s mikrofonem za 20 korun z Lidlu. Přesně takhle mi připadá, že zní. Kámo, tady ty chodby jsou nechutný. A mě nevadí, já si ničeho nebudu. No ale takový úzký a debilní. No jsou tady, prostě takový. Kámo, mám pocit, že jdeme do 7, ale jestli... Nejsou tady debilní. Kámo, nic nebliká, takže nic nemůže jet. Hej, ale tady to by byl velký troll, kdyby teďka něco jelo. Hej, a škoda, že nemůžeš ovládat ty příšery, nebo jak... Já se nechci strapnit, horory, no dobrý. Protože jako příšery, tak to říkají kidí, že jo, příšerky, to... No to říkají kidí, ale takhle kámo, chlapy, teda co? Co to? Ty vole, tam si něco smálo a já... Ty vole, co se tam... Já jsem se ale pochla! Já žiju. To byl nějaký ksicht. Žiju, kámo, žiju. Já se do Ozu nebojím, ale... Kámo, ale tady to jsem tam nikdy neviděl. Ty vole, tohle se na mě usmálo nějaká držka. Jdeš? Kámo, já vidím úplný. Oho. Jdeš zpět? Nechoď. To není zpět? Jo, je to zpět. Kámo, ty jsem mrtvej. Já se bojím. Pomoc.
Kámo, co to bylo za ksich? Pojď ještě jednou. Poslední pokus číslo poslední. První se tam smála nějaká blbka. Že jo, a teďka kámo nějaký sáč. A pak jsem se podívala jakože trošku dolů a tam vidím nějakýho ksichta. No tak to tak dej. on je úchyl, protože byl dole. No jo, prosím tě, tak Kouchání se na na mě joini, já jsem tam už. Kouchání. Kámo, zase, pokus číslo poslední. Kámo, a jestli tam bude zase něco jako hororového, jako ta borka, tak to líbuju hned a kašlu na všechny, co tam jsou. Kámo, já se toho nebojím, ale dneska, jakmile to tam začalo a ten ksich na mě vybavnul, tak jsem od toho MacBooku odletěl alespoň 2 metry. Ty, co to tady je za kočku? To byla určitě za Robuxy. Tady jsem! U toho jedné... Kde seš? Já tě vůbec nevidím. Tady. No tak sdělej nějaký dvojky. Tak pojď sem. Ne, Trojky, ne? Ne, to byla Ironix. Tady. Takhle, no. Hej, ale do trojky bychom taky... Hej, pokud chcete s více kámošema natočit video, tak dejte 100 000 lajků. Ne, teda, dělám si srandu, 100 000 kámošů. no, tak dejte 100 lajků. To nebude mít ani zlé. Já vím, ale jakože já si myslím, že to bude, já jenom říkám, ať dají pro další video, ale jako pro další video, akorát, že s více kamošema, tak ať dají 100 lajků, to je všechno. Kámo, ale to nemusí mít ani 100 zhlédnutí. To je jedno, ale tak chápeš, my chceme prostě mít co nejvíc lajků a pokud to chtějí vidět ty s nimi, tak ať dají těch 100, hlavně, kámo, sdílejte tady to video kámošům. Já natáčím s kámošem normálně a pouze žádný like nechci, ale je to tvůj kanál a tak dále. Já mám jakože, já tak jako natáčím furt sám. Nevím proč, ale nenatáčím s kámošema. Nikdy jsem netočil. Kámo, ono je to s kámošema, tak je to o hodně zábavnější. Jo no, protože když jsi jenom sám nebo ve dvou, tak jako tam, tak to není nic jako moc. Zase s kámošema, tak ten, hej, teďka dáme, že myslíš si, že jde, že se budu koukat na tebe, jak ty hraješ, když chcípnu? Kámo, jde? No, jde mi. No tak já ti budu spektovat, spektej ti. Kámo, co to je za debilní mysl? Kámo, já se trošku bojím. Já mám ukáknuto. Hej, proč se to resetne pořád, ty koleno? Že jsem předtím měl nějakých 200 a teďka mám... Klučka, která je, tak já jí dám, já jí natáhnu. Nebo jí, no... Jo. Tak teďka jsem zapomněl, co jsem chtěl říct a chudák skříně na sračky. Skříně bác. Zapalovač, ale skoro Jo. tady. Fakt je jedno a vem ho, až bude zase tma. Vem zapalovač. A kdyby tam byl třeba ten ksich. Hej, já možná vím, tomu ksichtu vadí světlo. Tak když rozsvítíš, tak to bude v pohodě. Překonali jsme rekord. Neblikalo. Já vím, že neblikalo. A tak to. No tak, vracíme se. Mám prst na Ečku. Můžu už vyjít? Kde seš? Nevím, dávám si zapalovač. Dobrý, tady. Jinak to nevím co. Kam jsem? To se laglo předtím tady. Tady bylo jenom jedno. Tohle nepotřebuji. No na tady to na už. Ale kámo, šetři si jo. Kámo, jaký speedy. Ty tak já. Hej, myslíš si, že předtím se dá schovat pod postel nebo do skříně? Před kým? Před tím, jak to dělá pst.
Ne, nejde. Mám pocit, že teďka nově už to nejde. A nebo bys to možná ani nestihl. Si taky myslím, protože on jak psitne a když se na něj nepodíváš, tak tě zabije. No jo no. Takže tě to jumpscarene to zabití jeho. Jo no. Když zabije on, tak tě to jumpscarene. Kámo, tady jsou kojni, co kojni. Kámo, kojni, kdybychom se teda dostali jako dál, ale my se dostaneme tak maximálně do jedničky teda, co? No já vím, ale jakože ironie, nebo jakože rozumíš, jakože jsme se tam mohli jenom dostat. Ale nemohli. Kámo, když jsme sebral kojni. Mně to nevadí, já mám 45 kojní. Já mám právě, že 30, ale stejně nám ty kojni budou úplně glubu. Nebudou, když se dostaneme dál, než jsme, tak Kámo, jako jestli se chceš dostat jako za 50, tak moje věta. Hodně štěstí. Hej a počkej, před tím Demogorgonem můžeme přece rozsvítit. Ach jo, já jsem tě chtěl vylekat. Pst. To jsem byl ty. Ach jo, já jsem tě chtěl vylekat. Kámo, my tady sedíme jako první. Kámo, tady určitě to bude. Někde, kde jsme byli. A ty jsi ještě nebyl tady. Kámo, tady je uzdravení. Kámo, tady je zdravení. Tak se dej, já no. Ale já mám hodně, já mám všechno. No, tak já mám hodně všechno, mě tady bliká srdíčka, že ne, slyšu tady. Kámo, tak počkej, tak já se mnou tady přijdu zabít o zeď. Doufám, že... Kámo, já jsem se lekl, že si fakt ale narazil. Ukáž? Doufám, že to pomůže, tak? Nepomůže, kámo, já si myslím, že to je léčení, jakože ho vezmeš a bude to v pohodě. Kde seš? Jakože ne. No já hledám to jen... Nebo jakože si vezmeš léčení a pak ho můžeš využít, až tě někdo sejme. Chceš tady to video stopnout a pak ho odpauznout? No já to neumím, to je ta nevýhoda. Kámo, GG, proč nenahráváš na normálním tom iPhone, jak to máš trochu, ale to já to můžu tady... Já vím, že já jsem jako všechny byly za peníze, tak jsem kašlal na všechny. Jo, no prostě furt chtějí prachy a pak ta aplikace je stejně celá. Jo, no kámo, to znám. V-rekordy aspoň zadarmo. A ten tap recorder taky, Jen jakože ty tam máš tam 5 minut, když nemáš koupený nějaký to plusko, který stojí 600 korun na celý rok. No samozřejmě, že jsem se ho koupil, aby byl klid, okej. Ježiši, to je hrozný. Kámo, kde seš? Tady. Nevím, já prostě asi jsem AFF nebo já nevím. Kámo, pojď, kašleme na to, tady jsou otevřené dveře. Nedělám si srandu. Nebo jako jsou, ale... Hledej ten klíč. Asi tady bude. Kámo, mám klíč. Neuvěříš tomu. Tak já jsem tady. Já něco slyšel takový... Já slyšel jak nějakou rachejku nebo nějakou stíhačku. Asi jsem se pustil. Slyšíš to? To je asi hudba jenom. Prostě disco, pak. Kámo, já mám nějakou takové... A koukej, co mám. Jsou vitamínky, to když se dáš tak poběžit, jak si mi... Ale jako na chvilku, víš, že... Já si to... Poběžíš, ale... What the hell? Kámo, proč ty obrazy jsou tak prostě... Kam je dáváš? Co to děláš? Kámo, přidáváme, ne? Jo, a jo, to tady máš asi přendat obrazy. Tak. A Míla, tak kámo... Jsme ve 20, překonaný. Počkej, tady jsme byli akorát, že z druhé strany. Kámo, mýho kámoše je vždycky klasika, jak se veme ten obraz, že teďka ho nahradím, protože je na horách. Kámo, tady jsou kojní, já zberu kojní. Kámo, já prostě jdu po kojní. Musíš to říkat tak úplně jako chtivý, jako že kojní. Jo, no toto kojní.
toto kojní, jak MG Fitman, toto kojní kupíme, toto kojní. Kámo, jsme takhle mluví MG Fitman, tak už... Ne, on říká jakože víc nahlas, jakože dospělácky, tady to blikalo. A říká toto kojní, víš? Jo. Já jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Ne, ale já si myslím, že jsem mrtvej. No jsem, no. Kámo, tak já tě budu... Já to nenávidím. Já jsem šel do debilních stavních dveřích a málem jsem dostal infarkt. Tak já se jdu koukat na tebe. Jako můj prapraděda. Počkej, tak já se jdu koukat na počítač. Ne, ale to lidi musí vlastně bavit. Lidi... Já tě můžu revivenout. Tak nemůžu. Kámo, ty se teďka zmizel. Sorry. Kámo, jsem myslel, že nemůžu. Já jsem ti mohl dát svůj Ice! Ice! Ne! Kámo, tak... Ne, mě zabije Ice! Tak dobrý, tak jdeme poslední pokus. Kámo, si dával, když to video bude dlouhý, tak teď ti nějakým vážně. To ty lidi třeba teďka ještě nudí, ale třeba ještě koukají. Hele, já dám úplně ten nejposlednější pokus, jo? Jdeme. Kámo, my se nevzdáváme. Asi sám. Tak kámo, pos. Já jsem s tebou taky natáčel. No. Ale kámo, úplně poslední. Teďka, ty máš kolik chcípnutí? Že já mám jako 9, takže teďka, když chcípnu jedno. Kámo, já tady jdu za tebou. Na teď Kámo, ale jestli tohle video bude mít málo zhlédnutí, to je můj problém. To nevadí, kámo, nám to nevadí. Kámo, jak kámo můžu skákat a já ne prostě? Kámo, tady je velký Among Us. Já vím, ale já ne. Kámo, ty jsi před tím Among Usem, nebo za tím Among Usem? no já jsem... Škoda, že nejde dát soukromí. Kámo, tady je týpek z toho. Jak se to jmenuje? Tady jsem. Kámo, jak se to jmenuje? Pojď. Tady je týpek. Tady pojď, tady jsem. No. Ne Blade Balls. To je Rainbow Friends. To jsme taky, to můžeme taky natočit. Tak to můžeme natočit, když tak na můj kanál. Jo, tak jo. A pak na můj. Ale to bude jeden bod. A nebo zase můžeme taky na můj Doors. Ono to Doors jsem koukal, že má dost zhlédnutí, ale celá dost. Já vím, Doors baví hodně lidí, no. Ale jako já se nedivím. Jako já taky ne. Akorát, že já jsem vždycky u toho posl. No, u nějakých youtuberů taky baví se Doors, jakože. Kámo, třeba, kámo, jdeme teďka zase speedrun. Nic nebo to, když budeme potřebovat klíč, jenom klíč, ale nic. Vidíš to? Tam je, to má jak pytly. Jak to má, kámo, když je to černý pytel? Wow, kámo, to je logicky jak něco. To je normálně hlava. No, já jsem normálně, kámo, to je jedno, prostě jsem jak se jmenoval? Nikola Tesla. Ne, Einstein. Einstein, jsem úplně Einstein. Já jsem úplně Einstein, až na to, že... Tam, kde seš? Tudy, jo, aha, já jsem myslel, že... Kámo, proč jsem tak rychlej? Tady musí být. Někde. No, kojne. Tady? Tak to bude tady. Kojne! Kojne. Mám klíč. Nebyl tam štarhák? Nevím. Tak se tam podívej ještě. Ne, tam nebyl. Jdeme zase speedrun, kámo, my teďka jdeme poslední pokus a navíc to je kvůli tomu, že my, nebo jako ne kvůli tomu, ale jakože teďka chceme, aby to bylo rychlý, tak jdeme prostě speedrun, kašleme na všechno. Teďka už ne, teďka musíš najít klíč. Já říkám, Mám, kámo, teďka máme štěstí. já říkám, že točí dost dlouhý video, ale já to točil, no. Další. Já jsem točil. Vidíš, tady jsme byli. Kámo, ale rychle do skříně.
Teď blikaly světla. No jasně! Kámo, tak to není, hej, tak si dej revive, Kámo, já je zase muset koupit. Zdá se, že máte problémy s... Ne, nemám. Když je blízko světla, vždy blikají. No já vím, ale já jsem měl stříhnout. Kdykoliv tomu... Jo, tak už si dej ten revive, jsi říkal, že ho máš? Ne, je to sekundě, ale nikde úplně nebude. Dobrý, žiješ. Tady seš, tady jsem zapalováč. Kámo, nebude tady ten černý ten? Jsem to Aha, ice. A jdeme do 17. Tak to bude těžký, protože v 17 je zavřeno. No, tady je blbý ice hlavně. Jo no, kámo. Kámo, hlavně se nekoukej na ice. Ice. Ice cream. Kámo. No, zrovna se na něj to... Koukáš. Mám Jo, prostě jsem... mám klíč. Pojď. Ne! Kámo, jestli teďka chcípneš, tak na tebe budu naštvaný. Na ice se nesmíš chcípnout. Pojď. Tam na ice se nejde chcípnout. Nejde, no. Mě jednou vylekal, jsem nevěděl, co s ním, takže já se prostě bojím Doors a navíc se o to moc nezajímám. Jakože Když to budeš žrát pak víc, tak už to, jo no. Jsem ve 20. Ale přiznám se, že ten ksicht je... Takže... A zase Kamo? něco slyším je. Kamo, já dám takhle kameru. A slyším, že něco jede. Když to dám ke šíně, tak nic neslyším. Kamo, zvíš si viditelnou. Kde seš? Kamo, tady. Ne, to je na toho retardace, to je. Kamo, já můžu hořet, hoří mi to. Tohle do skříně, pojď tady. Fakt? Jo? Můžu už? Jo. Sakra, jak se vyskakuje? Normálně Ečkem. Jo, Ečkem. Kamo, Já mačkal na zeleník a tačku. pojď. Jo, dík za světlo. Kam tady je 024? Kamu tam byly fejkový dveře a já jsem pomalu do nich šel. Ukaž, kde seš. Tě nevidím. Stůj. Ne! Kámo, my budeme hledat klíč. Si až srandu. Ale v tomhle velkom, když bychom byli v takovém tom malom. Už nic nemám. Kámo, tak to spí. Kámo, škoda, že tady není už ten virtuální obchůdek. Že můžeš jako, že tam je shop. Jo, jasně. Kámo, tak to ne. Líbuješ? Líbuju. Tak se rozluč s divákama. Tak čau lidi, my jsme to nedodělali. Wow, kámo, to nikdo nevěděl. Takže si pamatujte, že jsme byli u 25, kdybyste to někdo překonal, tak mi řekněte. A já se s vámi loučím. Čus. Dobrý. Tak už. Tam chceš teda nějak pomoct? Jo, jdeme to sestříhat. Nebo kámo, nechtěl by si to nějak dát ke mně do počítače, že by to tady bylo lehčí a že dělal bych to přesto? Jako, že by se to po každé